Jésus. Jésus. De Alpha. Jésus. De Omega. Jésus. Slava. Všechno Ježíš. Amen. Všechno Ježíš. Slava Pánu. Haleluja. Tu vítám všechny. Děkuji pastorovi a děkuji Bohu, že tady můžu dneska být kázat Boží slovo. A že můžeme spolu na vás, že spolu můžeme vyvyšovat Pána Ježíše Krista. Slava Pánu. Raz, dobře. Slava Pánu, tady děkuji Pánu, že dneska můžu kázat. Než půjdu tam, tak rád bych se ještě pomodlil. Pomodlím se já, můžete zvinout ruce a pomodlit se sebou. Pane Ježíš, já tě chválím, Pana Vyvyšu, Pane, děkuji Pane za dnešní kázat, Pane. Pane, ti děkuji, Pane, že můžu kázat, Pane, tvoje svaté slovo, Pane. Pane, tě prosím, Pane, aby ty si mě použil, Pane, pro svou slavu, Pane. Pane, ty, Pane, prosím, Pane, ty káž, Bože, ty, Pane, projev, Pane, svoje milosrdenství a svou moc, Pane. A tvé slovo, Pane, proudí skrze můj život, Pane. Aby ty, Pane, co si dal svému národu, si dal skrze mě dneska, Pane. My jsme lidi, Pane, který dávají, Pane, ne tedy bylo, Pane. Ty říkáš, že nám jsme dostali, zadarmo máme dávat, Pane, já dneska dávám tvoje slovo. Já dávám, Pane, tvoje, Pane, tvoje slavu, Pane, tvoje moc, Pane, tvoje milosrdenství, Pane, tvoje srdečné jméno. Ve jménu Ježíše Krista, umíme svou svatokrví a konec svou práce, ty sám chceš. A chce dělat tvá vůle, nebo. Ve jménu Ježíše Krista a církev řekla amen. Haleluja. Nejsem usvyklý na kolena, bo přibírám a těžko se mi zvědá. Sláva Pánu. Moje téma je nádherná téma, která je v každém křesťanském životě. Moje téma je zajímavá téma, která je v našem životě, která přebývá v našem životě. A já jsem modlil za kázeň, tam by přišly 4 nové kázně. 4 úplně nové kázně. A už, jak víte sám, díky Pánu, že jsem rád, že děda mě dává víc. Jsem rád, ale chci, aby já děda nechci úplně, že já nejsem pastor, ale jsem jenom zastupce. Ale když už tak mi jde fukat, zafuk mi jde někdy na hlavě. Už tolikrát jsem kázal, o čem budu kázat už teď? Už jsem kázal o cestě. Už jsem kázal o hříchu, už jsem kázal o tuto. O čem, Pane, už ještě chceš kázat? Neviděl jsem, co jsem měl kázat. 4. A jenom, co jsem to dořekl, Pán mi řekl, jo. Aha. A když si ještě všechno si dokázal, tak tady máš ještě co kázat. A tam je další nový 4 kázny, další nový verše, kde jsem ještě možná ani nebyl. Až do starého zákonu mě vzal. A já děkuji Pánu za to, ale jsem měl tému připravenou. Jsem chtěl kázat, to bylo moje, jsem chtěl kázat oheň a pomazat. Ale Pán, víte, Pán říká, že ty dej krok a já dám 2. A já dneska jsem dal krok, ale Pán dal si 2 ke mně a já musím dělat to, co se naš Pán. A moje téma dnešního kázání je světlo. Když Pávka se modlil, já jsem nevěděl, já jsem říkal, Pane, jaký jsi 4, jaký kázání ty chceš, aby jsem kázal. Baba přijde a řekne, Pane, my chceme svítit jako tvoje světlo. A říká, my svítíme dneska na to místě, amen. Slavu Pánu, kdo je hladový a zvedne ruku na to místě. Haleluja, kdo ne je doma? Slava Pánu, tak se dneska najíš. Dneska se najíme. Slava Pánu. Víte, Pán říká, že nejenom chlebem budeme žít na tom světě, ale každý Božím slovem, který ty kází z Božích úst. Amen. Protože my nejsme už lidi, kteří žijou jenom tělesně. Pán říká, že vidíte, jak chodí, jak šení se, ale jsou duchovně mrtví. Ale my už nežijeme jenom v těle, my žijeme duchem. A my, tak jak naše tělo potřebuje svoje, tak aj náš duch potřebuje svoje. Víte, někdy by tak přišlo, že když my nedáváme ten pokrm, co náš duch potřebuje, tím pádem náš duch hlubne. Víte, co sami já teď vážím 97 kg. Ale když přestanu jíst, zhubnu. Pán říká, že náš duch jí z Božího slova. Toto je chleb života. Amen. A my, když nedáváme svému duchu to, co mu patří, začne hubnout, oslabě ten oheň, to světlo. My zasínáme. A tím padáme a klesáme v duchu. A Bible říká, proto jsou mezi vámi mnohí, kteří jsou oslabeni, nemocní a umírají duchovně. Protože nedávají potřeba
nemaj tu potrebu ducha. Ale dneska to svjetlo, víte, Pán mi dal dva příklady, který rád bych chtěl s vami rozebrat. Říká, Pán, ty chceš kázat o světle. Ale světlo není úplně taková nějaká dneska téma. Víte, já rád kážu do hloubky, já rád kážu celého Boha. Dneska jsem nějak se tomu nechápal pro světlo, bo jsem úplně neviděl, co mám dělat, jenom jsem začal psát. Ale světlo je hodně důležité. Světlo se tahalo od starého zákona do nového. Světlo, které se ukázalo v starém zákoně, bylo, když Mojžíš šel nahoru, Bůh ho zavolal, šel nahoru a Bůh řekl, běž se schovej do té prasklíny. On tam šel a co se stalo? Bůh začal psát, jeho Boží přítomnost tam byla. Boží přítomnost tam byla a začal psát těch 10 přikázání a Mojžíš byl tam schovaný, protože by nevydržel tu slávu Boží. A Mojžíš se rychle šel, schoval se do těch prasklíny. A tam musel být, pokud Bůh nevykonal to, co chtěl. Přišel ven si prasklý, za ty se přikázali. A když šel dolů z hory, co musel dělat? Skrývat se, protože jeho tvář svítila se slávou Boží. Když Mojžíš byl zahalený Boží přítomností, tak musel se zahalit, protože už nebyl naplněný jenom duch jeho, ale byl taky naplněný tělesně, že on svítil a lidi se ho báli. Takže se musel přikrývat nějakou dečkou, protože jeho tvář svítil. Boží sláva je světlo. Pán říká, že už slunce v nebi nebude. On nám bude svítit. On je to světlo, amen. A Ježíš říká, hej, já jsem světlo světa. Sláva, jdeme potom. To je světlo ze starého zákona. Když půjdeme do nový smlouvy, do nový krve, tak tady, když ti modrovci hledali Ježíše, když se narodil, nevěděli, kde je, co se jim kazalo? Světlo jako hvězda. A to vedlo je přímo tam, kde byl náš Pán Ježíš Kristus. Je to tak, že jsme tak přijeli? A že světlo je důležité. Může nás dovést k Pánu. Když jsme byli ve tmě, víte, vemte si, že tu ta místnost, tu ta celá místnost, jo, je jako naše tělo. Protože 1. Korinským 3:16-17 píše, my jsme chrám Ducha Svatého. A teď, když tady bude všude tma, a já nevím, kde jsou dveře, a budu utíkat, a se bude jenom bucha do zdi a padat. Ale když uvidím ze malinkého okna, jak to světlo svítí, a vidím, tam je světlo, tam musí být cesta ven. Tam musí být cesta ven, tam vede do něčeho nového. A obzvlášť ti lidi, kteří žijou ve tmě. Pán říká, já jsem vás povolal ze tmy do světla. Od špíny do čistoty. Od nenávisti do lásky. Amen. Pán nás dal ze pekla, dal nás do nebe. On sám Ježíš Kristus. Ty tři modruci, když kdyby neviděli tu hvězdu, a kdyby Ježíš Bůh jim neukázal, kde on je, tak by tam ani nedošli. Ale světlo je dovedlo pravdě, poklonili se královi a začali mu dávat dáry. Zlato, kadidlo a mír. Amen. Sláva Pánu. Ale můj první verš, který bych s vámi chtěl rozebrat, pojďme do Jana. Haleluja, sláva Pánu. Jan, první kapitola. Jan, 1. Haleluja, sláva Bohu. Jan, 1. Od veršu 6 až do 13. Jan, první kapitola, od 6. veršu až do 13. Od Boha byl poslán člověk jménem Jan. Přišel kvůli svědectví svědčit o tom světě.
aby všichni uvěřili skrze něj. On nebyl to světlo, ale přišel, aby o světlo vydal svědectví. Tento byl to pravé světlo, osvěcující každého člověka, přicházejícího na svět. Byl na světě a svět ne. A svět postal skrze něj. Ale svět ho nepoznal. Přišel do svého vlastního, ale jeho vlastní ho nepřijali. Ale těm, kteří ho přijali, dal právo být Božími dětmi všem těm, kdo věří v jeho jméno. Takoví nejsou narození z krve, ani z vůli těla, ani z vůli muže, ale z vůli. Ale z vůli. Tady se zastavíme. Haleluja, sláva Bohu. Takže přišel člověk jménem já. Pán ho poslal, aby vydal svědectví o někom. Biblia píše, že on přišel dát svědectví. On přišel o někom vyhlasovat slovo Boží. On přišel něco rozebrat s vámi. S námi přišel do světa já, Bůh ho poslal a se spouště do jiných měst, aby vydával svědectví o někom, o světle. Ale Bible píše, že on sám nebyl to světlo, ale přišel vydávat svědectví o světle. A tak dál píše verš 12, ale těm, kteří ho přijali, to světlo, teď Bible mluví o tom světle. Ty, který přijmou to světlo, dal právo být Božími dětmi. Všem těm, kdo uvěřili v jeho jméno. Marie, přijde Marie do své místnosti, přijde ten anděl Gabriel a říká, Marie, ty Boží syn a dáš mu jméno Ježíš. To přišel. To svědectví, které Jan vydával o něm, se stalo. Všechno, co Jan mluvil, to světlo muselo přijít do vlastního. Ale to světlo vědělo, že ta tma ho nepřijme. Že ta tma nebude mít ze toho radost. Že ta tma neřekne, ty jsi můj pán. A proto tady píše, že pak se otočil druhým a dal druhým právo, slyšíte to slovo právo, my máme právo se stát Božími dětmi. Všem těm, kdo uvěřili v jeho jméno. Takže kde je to světlo? Kdo byl to světlo? Ježíš. Sláva Pánu. Ale teď to světlo, které přišlo na zem, přišlo trpět za mě a za tebe. Toto světlo vydávalo to stejný svědectví, všechno bylo doplněno, co Jan a další proroci mluvili o něm. Přišel čas, kdy Ježíš řekl, Jan, přišel čas, kdy přišli za Janem kvůli Ježíšovi a řekli mu, kdo jsi, ty jsi Marie, Mesiáš, nebo prorok, nebo co jsi, Eliáš. On říká, ne. On řekl, ne. On musel vydat to svědectví o tom světle. Ale proč on nebyl to světlo? Hodně církve, hodně lidí dělají. O, tak. On ještě, když ještě to nezažil, on to nemůže kázat. O, když tu ten, tamten, když není ženatej, nemůže kázat o manželství, když neví, co to je manželství. Lež. On říká, lež. To není inspirace člověka, že člověk musí poznat tuto a tamto a musí studovat. Duch svatý káže. Duch svatý promluvá. Já teď kážu o Bohu, ale kdy jsem Boha viděl? Nikdy. Tady píše, že já nebyl světlo, ale šel přicházel, šel a kázal a vydával svědectví o světlu. A on sám nebyl světlo. Tak počkej, já nejsem ženatý?
to ja nemůžu kázat o manželství? Albo nezažil jsem nějaký trápit, tak nemůžu pozbudit někoho? Je to lež. Pán říká, že nemáme koukat na touhy a na zažitky těla, ale máme se spolehat na našeho ducha. Náš duch je inspirován ze vším, co je tu. Protože kdyby nebyl on, nebylo by nic. Amen? A pán říká, že se máme spolehat na ducha, který nám byl dán jako utěšitel, jako učitel, jako někdo, kdo nás bude vést k tomu světu. A pán říká, že víte, někdy my, bratři a sestry, když se chodíme sem a modlíme se tu, tak někdy bratr a sestra neví ani za co se mají modlit. Já říkám, běžte se modlit, ale já nevím, za co se mají modlit. A když se přijdou, za to se modlí, za to skákat a já koukám a říkám, slava Pánu. Římanům, 8. kapitola, verš 26, píše, že člověk neví, za co se má modlit. Ale když přijde na něho duch, začne se modlit. My jsme lidi, které nevíme, co děláme. My vůbec nevíme, jak to máme dělat. Jak se káže, nebo kdo má takovou velkou inspiraci? No Duch Svatý. To světlo. Ale když Jan přišel a vydával svědectví o tom světle, to světlo se začalo manifestovat v těle. Bible píše v Janovi první kapitole, prvního veršu, na počátku bylo slovo, to slovo bylo u Boha, to slovo bylo Bůh. A pak 14. verš píše, to slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. Spatřili jsme jeho slávu, slávu, jakou má od Otce jednorozený Syn, plný milosti a pravdy. To světlo, Jan vydával svědectví o světlu. A to světlo bylo slovo. A to slovo a to světlo se stalo a přišlo do těla. A to tělo, ten člověk, ten Ježíš Kristus, začal všechno ukazovat, začal všechno doplňovat, co mluvil Jan, proroci, Izajáš, Jeremiáš, projevoval svoje světlo. Ale teď Ježíš odešel pryč. A kdo z vás věří, a co ten ruku, že Ježíš je věří? Slava Bohu. Ježíš je v nás, amen. Ježíš je mocný Bůh. Takže když Ježíš byl to světlo a Ježíš projevoval svou moc skrze světlo, tak tím my jsme ho přijmuli, my jsme taky světlo. Pán říká, my jsme lampy. My jsme lampy, my máme ohy Ducha Svatého. Amen. Slava Bohu. Když Ježíš odešel, on tak se nádherně projevoval a mluvil nádherné věci, ale šel pryč. Učeníci a apoštolové byli z toho hotovi. No on jde pryč, co uděláme teď? Mám se to rozpadlo. Kdo byl ten Duch Svatý? Kdo byl ten Ježíš? Co bylo to světlo? A když teď odešlo, jaký máme dneska světlo? Sláva Pánu. To tak hned na ten mě ukázal, pojďme do skutky. Skutky 2. kapitola. Skutky 2. kapitola od 3. verše. Ukázali se jim jako být ohnivé jazyky, které se rozdělili a spočnuli na každém z nich. Stačte. A ještě ten druhý verš 4. Všichni byli naplněni Duchem Svatým a začali mluvit jinými jazykmi, jak jim Duch dal promluvit. Co se tady stalo? Jako kdyby ohnivé jazyky.
svetlo, co se stane? Bude, když zapálím oheň, co bude? Světlo. Duch svatý se manifestuje jako plamen, oheň a světlo Ducha svatého. Takže když Ježíš odešel a to světlo odešlo s ním v těle, víte, hodně lidi říkají, a hodně církví, že Ježíš nešel nahoru s tím tělem, co tady byl, ale šel nahoru s tím tělem. Víte proč? Jeho tělo nebylo hříšné, on byl svatý. On na tom světě žil svatý život, čistý. On se nedíval na ženy, on neměl ženu, on neměl touhu po ženě. On nekoukal na hřichy nebo na chyby druhýho. On to, co dělal, že všechno, co dělám, dělám kvůli tomu, že to dělá můj otec. Já dělám to, co jsem viděl dělat od otce. A to, co Ježíš viděl, to, co Ježíš udělal, udělal kvůli tomu, aby všechny slova, co otec mluvil, se potvrdili skrze syna. Ale teď, když Ježíš odešel a světlo tady nebylo mezi ně, oni byli jak ve tmě, byli splašeni, nevěděli, co měli dělat. A oheň Ducha svatého se projevuje jako světlo. Oheň plamínek je světlo. Se stoupil na ně. To každý jeden z nich. A oni začali mluvit v novým jazyku. Byli naplněni Duchem svatým. Tady nám ukazuje, že světlo, které odešlo s Ježíšem, se zpátky navrátilo v tom. A teď, jak apoštolové byli splašeni z toho, byli ve tmě, nevěděli, co měli dělat, proto malen to skončilo, byli hotovi. Ale přišlo to světlo zpátky. A oni cítili tu stejnou moc, co cítili od našeho Pána Ježíše, který tady s nima byl. Že všechno, co svatý dělá, to svatý dělá, potvrzuje práci Ježíše. Všechno, co Ježíš dělá na tom světě, všechno, co Ježíš projevoval na tom světě, za Ducha svatého. A teď my jsme to světlo světa, my máme plamen. A teď si vemte tuto, my, tu ty církvi, my jsme všichni oheň a světlo Ducha svatého. Amen. Kdo se musel vás jak řekl amen? Sláva Pánu. A teď, když já jsem to světlo a Marta bude proti mně, tak ona něco a chce zasáhnout ten oheň, který má. Chce mě zahasit. A když já jdu proti ní, tak já zahasuju ten oheň, co je má. Když ona neví a já jí budu pomovat a ona se toho dozví, bude se cítit zraněně, je to kvůli tomu, že zasílám oheň. Nám dalo život, nám, my žijeme, náš duch žije duchovně kvůli tomu, že my vevnitř, tam je oheň. Tak vám to vysvětlím, naše tělo, orgán, nejhlavnější orgán, co je naše tělo, je naše srdce. Amen? Protože srdce, když dělá, po celém těle jde krev. Amen? Můžeme mít mysl, můžeme mít nádherné nohy, já vím co, žily, můžeme mít zdravé všechno, ale když není srdce a nedělá, to tělo nemůže obstát, nemůže žít. A náš duch, nemá srdce lidské, ale našeho ducha srdce je plamen. Oheň. A když někdo mi ublíží, hned si, jako já to teď myslím tělesně, když někdo mi z vás ublíží, cítím bolest. Cítím bolest. A říkám, proč mi ten člověk toto dělá? Proč mi ublížuje? Co se mu udělá? Ale teď, když můj duch, to sami cítí bolest, tak to je hasnání světla. Světlo. A Pán říká, že my nemáme utlačovat Ducha svatého, že my nemáme dopouštět, aby problémy se staly takový problém. My, když uvidíme, že jeden z nás má problém a my nepůjdeme za tím člověkem a nepomožeme mu, ale jdeme bratře nebo sestro, co ti je? S čím máš problém? Co chceš? Že ona má to stejné světlo. Ten člověk má stejné světlo, co mám a já. A když já budu zasínat její světlo a
mamy na jedno miejsce w duchu, mamy krew. Ale nie krew, co na elektryku, na plin. Krew, co się tam musi dawać, ury, papiery, a drzewa i tak dalej, aby skomin szło, kozio, aby się to tak szło. A teraz, ja, gdyż zacznę nieco hazard, nieco co nie pali, jo, a zacznę upłynie ten kołóż, upłynie zacznę hasyć, jako uhasować się, tak nie pali ten człowiek straci siły. Ale gdyż ja we mną był hazard Boże Słowo, zaczął tam hazard dobry drzewo, dobry uchni, ten pan zacznie rost. A potem tak hazard, że ten człowiek gdy się postawi, ale te halleluja, tak wszyscy zaczną manifest, tu sławie się zaczną manifestować. Że ten krew, ten ogień, który rośnie w tym ciele, w tym duchu, się dotknie waszych sił. Wszyscy się będą modlić, gdy będziesz pastor się modli, a rzekł, sława Panu, o kiebra na labasada. A już niech go manifestuje, już niech go pada. Proć, to jest to, że pastor mówi, nawet si to. A ten krew zacznie rosnąć. Ten ojciec jest w krwi, zacznie rost, a dotyka co zacznie spalować problemy, zacznie spalować nienawiść, zacznie spalować problemy, a agresywitu, a wszystko, niepokój. A tym panem ten ojciec zwisił, a jest świeci, a wieci świetlo. Ten człowiek się zacznie mienić, zacznie przestanie kołdzić, przestanie pić, przestanie smilnić, przestanie cyzolożyć, który chodzi każdy dzień na skupinki, na modlitwy, zacznie chodzić do cyrkwy, zacznie się chcieć modlić, zacznie chcieć służyć, który chodzi w kazach, a to świetlo rosnie, a rosnie, a rosnie, a gdy będziemy chodzić proti sobie, ten ogień zacznie padać, a to jest sam. Obry tak mamy plamy, jako i zapalić. Tak, a to nie stracić. To takový světlo nestačí. Pán chce větší světlo. On říká, hej, poslouchejte. Já pro vás už jsem udělal hodně, dost. Teď je čas na nás, aby my jsme všechno odplatili. Jak? Tím, že můžeme žít a budeme žít v jeho světle. A když já vlastním Ducha Svatýho, a když já vlastním to, co vlastnil náš Pán, tím se stává světlo světa. A víte co? Dám vám jeden příklad. Bude ulice a odtamtud se půjde Pakistán. Jak se dozvíme, že to je Pakistán? Kromě toho, že je černý a že má fousy, tak je oblečený. Aby světlo ducha, aby světlo Ježíše se začalo manifestovat v našich životech. Tam jde křesťan, tam jde světlo světa. Ale když na nás neuvidí lidi to světlo, máme problém. Něco tam, něco, někdo vám něco tam hodil do toho krbu a nejde to ven. A takové věci dávat ven, když nehodím. Když tam hodím věc, která se nechytne, a tam nehází. Ale když tam začnu házet Boží slovo a Božího ducha, Boží milosrdenství, Boží lásku, ohně začne rost, ohně začne rost. A to my chceme, aby Duch Boží, který nám byl dát skrze Ducha Svatého, to světlo, aby nešlo domů, ale aby šlo nahoru. Amen? Aby náš duch mohl být světlo našeho života. Světlo já jsem taky neviděl, ale když Pán mi dal tu kázeň, jsem si uvědomil, že světlo je tak důležité pro náš život. Víte, sláva Boží. Bible píše, že když budeme tam nahoře, tak Bůh nám bude svítit ze svou slávou. Takže my když říkáme, o Pane, tvá sláva, to slova, ta sláva, je to světlo. Sláva se projevuje jako světlo, velká sláva, velká zráž, velký prostředenství, velká láska, velký boje Ducha Svatého. Ale já, když nebudu mít tu slávu Boha,
Slavu kus Ježiše Krista, ne može biti tu prisutnost Duha Svetoga, ne može biti svjetlo. Ježiš říká, my jsme svjetlo svjetlo. Amen. My jsme svjetlo, který ukazuje druhým cestu ven. A my právě proto církev, moje zpráva dnešního kázání je pro mě taková, pro vás. Nedejme, aby někdo nám zahlasil světlo. Jak vy, ne, ten člověk, o pane, to je on zase světlo, bo ten člověk mi něco řekl a já už jsem přestal chodit. Nebo, pane, v tom krku, pane, já jsem nechtěl tam chodit, ale dal jsem to a za ten hojen se uhasil. Bůh říká, to není moje chyba, to není toho druhého chyba, to je tvoje chyba. A proto my nemáme dovolit, aby nějaký člověk nebo nějaký démon začal házet do našeho krku, úplně ty věci, které tam nepatří, aby my jsme klesli. Amen? Víte, my, když začneme se modlit círku, my když hveme círku, víte, co se tam projevuje v tom hlasu? My když hveme, tak skrány ďáblovo se lámou. A Duch Boží se projevuje v našem životě. A pomazání a manifestace Ducha Svatého vychází z našeho života. A my, když začneme zvyšovat hlas a začneme víc velebit Boha ze srdce, odtamto vychází světlo. Vychází tam jiskra. A když se chytne to světlo, bude pomazání. A když my začneme dělat věci, které jsou proti tomu světlu, proti Bohu, tím to světlo, které nám bylo dáno skrze Ducha Svatého, my začneme mačkat. My začneme bránit Boží přítomnost a Boží slavu a Boží vůli, jak se dělá v našem životě. Světlo, já jsem říkal ten předchůdkou, já jsem nevěděl, že světlo je důležité, ale já vám říkám celkem, že je hodně důležité. Protože pan říká v Matuši 24, přijdou mnozí v mým jméně. Tady jsme četli v Matuši Janovi, že přišel vydávat svědectví o jménu. Amen? Že on přišel vydávat svědectví a to jméno přišel do vlastního a vlastně ho nepřijali. To jméno. Jo? A my, když jsme přijmuli Ducha Svatého, my jsme přijmuli Ježíše, to je to jméno, které vydává to světlo. A my, když nebudeme dělat práci Boží a přijdou ty falešní proroci v jeho jméně, v jeho světle, že budou ukazovat to stejný, a my budeme koukat na to, jako kdyby jsme to světlo, jako kdyby to bylo nám něco podobného. To světlo bude tak stejný, tak stejně svítit jako našeho Pána Ježíše. Ale když uvidíme tu chybu, kde je mezi tamtým světlem a mezi tamtým, tak rozeznáme našeho Pána. A víte čím? Ďábel, Bible píše, že ďábel může vzít na sebe bílý roh. Jemu to roho, proti rohom jsou kopita. To není náš Pán nemá kopita. A my když koukáme na světlo a chceme vidět, kde je rozdíl, víte, co musíme udělat? Musíme jít k tomu světlu. A já když půjdu tomu světlu a neucítím lásku Boží, skrze to světlo, není to náš Pán. A když půjdu tomu druhému světlu a já ucítím skrze to světlo lásku a dávám mi to něco. Víte, například, jak sedí tady Eva a já mám tady magnet. A nikdo z vás ho neprvý kapsa jenom ona. A já když k vám půjdu nic. Ale když půjdu k ní, přitáhnu. My máme to stejné, co má náš Pán. My máme Ducha Svatého, všechno, co Duch Svatý projevuje. Všechno, co Duch Svatý dělá. Všechno, co dělá náš Pán. A světlo. Tu ten celý svět je tma. Tu ten celý svět je prokletí. Ale naše světlo, my když se zhromaždíme, víte, jaký duchovní světlo je tu dneska. Všude je
svetlo. A teď si poslouchejte, církev, ďábel číhá okolo. Celý hodnot, celý tu tvoje. Ale vy, kolik jsou, koukejte se, kolik jsou tady dneska křesťané. Počítejte mi, kolik, nejsme tady tisíc, ale pátka dva nebo tři, tam se dá. A teď si vemte, my, kolik jsme tady, a my, kolik vzýváme jméno Ježíš, a říkáme Ježíš, Ježíš, Pane, Pane, a modlíme se a zvíráme ruce a chválíme, když to chválí. A tam to všechno vidí. Víte, jaký světlo je v tutý prvnově dneska? Víte, jaký Boží světlo je v tutý hale dneska? Víte, jaká Boží přítomnost je tu dneska? Víte, jaký milosrdenství, jaká síla Boží je tu dneska? Skrze naše životy, skrze naše životy, který Duch Svatý nám dal moc a právo být tím světlem. A my, když jsme se sem shromáždili, tady jsou lidi, kteří vzývají jméno Hospodinu. Jsou tady lidi, haleluja, jsi pomazen, kde mě potřeš tam. Haleluja, jsi pomazen. Haleluja. My jsme světlo. A ďábel chodí nahoru a dolů okolo nás a jenom číhá, kdy my se zasneme. On číhá, jenom kdy my opustíme světlo a půjdeme k tmě. Ale my, ty začneme furt a furt chtít, Pane, hoď do mě svoje dřevo, hoď, Pane, do mě svoji, Pane, uhlí, Bože, aby můj oheň, Pane, aby moje světlo mohlo hořet, aby mohlo pálit nepravost. Tak ďábel nemá moc zasáhnout naši životy. A víte proč? Protože je poražený ve jménu Ježíše. Haleluja, haleluja, sláva Pánu. Aleluja, sláva Pánu. Díky, Ježíš. Aleluja. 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 To je světlo světa, zvedne ruku. Ó, haleluja. A to je voják světla. Haleluja. My jsme vojáci, my jsme generálové Ježíše Krista. Haleluja. My se ze světlo, my vítězíme. Světlo vydává život. Světlo vydává k tomu obrazu poznání. Já když budu žebrat a nikdy neuvidím svoje tělo, svoje šaty, svoje rouchy, a přijde ke mně Marek, nebo někdo z vás, a přijde ke mně, jenom trošku ke mně, a skrze vás, já uvidím světlo a uvidím sám na sebe, jak jsem špinavý. Nikdy jsem se to neuvědomil, ale vy, když jste ke mně přišli, uviděl jsem na sebe jako špinavý. To světlo mi projevuje pravdu, jak nás Bůh vytáhl ze tmy. Tím, že mi zničil nic, dal tam ruku a vydal nás. Proto Bůh říká, běžte a každý. Když někomu jdeme a jsme tak okolo něho blízko, ten člověk cítí na sebe, že tam je něco. Že skrze toho slovo, co my mu kážeme, něco mu ukazuje tu pravdu. Vidí na sebe, že je špinavý. Že to, co vy mluvíte, že není marný, ale že to je sláva a čest Boží. A on začne vidět tu špinu na sebe. Proto pratika běžte každé. Slovo jeho vydává světlo druhým, aby poznali pravdu. A pravda je vysvobodná. Ale to je pravda. Jak přijmuli pravdu? Tím, že uviděli na sebe tu špinu, která se projevila, se ze světlo, oni viděli světlo a najednou všechna špina, všechny prokletí, všechny nepravosti, všechna nepravost, za to se projevila v životě. Ale nejenom to, nejenom, že se projevila ta pravda. On by nepřijmul pravdu, kdyby ji nepocítil, kdyby ji neviděl. Pán říká, proto vy jste blahoslavení, protože jste mě neviděli, ale věříte v něm a to je ta pravda. My věříme v Pánu kvůli tomu,
straży lecę kiedy trzeba być. Ty czuję nie do kraży. Tak mówię o Bogu, słowo Boże. Ale wątpię się tam zabrać tą słowo. Uczyni nowi pomazani. Co to jest? Nowe uczeni? Proć. Jeśli mówię prawdę. A prawda jest świetna, ty ukazuje, potwórzuje ten człowiek. Że jest prawda, trzeba znowu kupić. A panika, ja mam pomoc prawda. Ja mam nowy oblek i teraz możesz oblec. Sława Panu, pojmy do posłania wersu Jan 8 kapitału.